Masopustní průvod, lidová veselice, rejmasek a žertovné masopustní scénky z prostředí Hornických Březových hor. To už je tradiční masopust v podání dobrovolných hasičů a obyvatel z Bohutína, který ve spolupráci s Hornickým muzeem pravidelně ovládne areál Ševčínského dolu. Letos po roční pauze, kterou zavinil covid, se masopust do Hornického muzea vrátil. Neslyším, jsou tu nějaký děti? Ukážete jim, jak se žongluje s míčkama? Ano. Tak pojďte! Tak pojďte, kdo ještě, pojďte jim to ukázat! Tak a ukážte jim, jak se žongluje! Hezky, tak pozor, to vyberem do cirkusu, kde máš maminku, tatínka? Jak bývá zvykem, tak scénky, které masky v rámci masopustního veselí předvádí, se vždy týkají nějakého aktuálního tématu. Letos to byla zimní olympiáda v Pekingu. Tak klauni natáhneme pro vás. A nyní vám ukážu, kolik jak medvídek vrtniček. Já mu ukážu, jak celé stranu. A on to samozřejmě zopakuje. Pane řediteli, po roční pauze masopust opět v Hornickém muzeu. Jak jste spokojen s návštěvností, s programem? No, jsem spokojen moc. Kdyby nebylo pouze to větrné počasí, tak super. No a jsem moc rád, že si sem našla cestu i spousta diváků z řad veřejnosti. No a všichni se, doufám, baví dobře, takže jako z naší strany jako super. A díky samozřejmě bohutínským hasičům. Ten masopust vlastně by se mohl pochlubit rekordem, protože přece jenom už to trvá nějaký pátek, ta spolupráce. No, je to pravda, ta spolupráce trvá vlastně takřka 20 let, ale na prvopočátku to bylo o tom, že jsme měli informace o tom, že bohutínští hasiči mají úžasnou sbírku kostýmů. No a my jsme prapůvodně udělali tematickou výstavu o masopustních rekvizitách a kostýmech na Příbramsku. No a pak jsme dospěli k závěru, že bude lepší, než jenom ukazovat kostýmy někde ve vitrinách, tak udělat s nimi scénky přímo v reálu. No a tak se vlastně zrodil Hornický masopust v areálu Ševčínského dolu. Ten masopust vlastně je na začátku jarních prázdnin tady. Tak co muzeum připravilo pro návštěvníky od těch jarních prázdninách, které teď vlastně začínají? No tak těch programů máme celou řadu. Vlastně chtěli jsme pomoci rodičům s dětmi, kteří nemají možnost vycestovat s Příbrami nikam na prázdniny. Jinými slovy, je možné se objednat telefonicky u nás v Hornickém muzeu, kde jsme připravili program, který je cílen jednak na akce rodiče a děti, takže společně si mohou něco vyzkoušet, vžijí se vlastně do role i odborných pracovníků, budou si tam hrát na archeologii, na etnologii a tak dále, a nebo rodiče mohou svěřit děti přímo k nám do muzea a s nimi naši edukátoři absolvují vlastně toto období těch jarních prázdnin zajímavými programy. Děkuju moc. Já děkuju a zdař Bůh. Vzhledem k epidemiologické situaci se ovšem letos nekonal tradiční přejezd do skanzenu ve Vysokém Chlumci. Na ten si bude muset návštěvníci minimálně počkat do příštího roku. Z Příbrami Radek Ctibor.